Hradecké Klicperovo divadlo uvedlo 15.10. na hlavní scéně českou premiéru inscenace Bílý jelen. Nejnovější hra držitele Oscara Floriana Zellera nabízí znepokojivý a napínavý příběh o nevěře a svědomí. Režijně ho uchopil umělecký šéf divadla Pavel Kek. Jde svým způsobem o detektivku. My budeme s diváky postupně odkrývat nějaké motivace, nějaké vnitřní procesy v postavě našeho hlavního hrdiny. Snažil jsem se, aby jsme opravdu splnili to, co Florian Zeller do té hry vetknul. To znamená napínavost, to znamená postupné přicházení na fenomén pravdy. Diváci by měli pátrat s námi a říkat si, kdy ta postava lže, kdy opravdu mluví pravdu. Autorem znepokojující detektivky je nejvíce uváděný francouzský dramatik na světě a držitel Oscara Florian Zeller. Klicperovo divadlo je průkopníkem Zellerových her na českých jevištích a blízkost k tomuto autorovi vznikla kdysi dávno, v období, kdy ještě nebyl slavný a dokonce na jednu z premiér do Hradce Králové tehdy fyzicky dorazil. Například herec Jiří Zapletal na toto potkání rád vzpomíná. Bylo to moc příjemné, protože tehdy on ještě nebyl taková extra třída, masterclass, jak říkáme, herecká nebo divadelní hvězda, že dneska tančí s hollywoodskými herci a jezdí po festivalech v Benátkách. Tehdy byl, nicméně už tehdy byl ve Francii nebo v Paříži jako vycházející hvězda, ale ještě se nám podařilo ho stáhnout sem, takže on tady v tom roce 2008 na premiéru Kdybys umřel, přijel a byl velice, on je nesmírně jako rozkošný. On je jako by opravdu takový, vypadá jak Mozart takový, jako by měl takovou hřívu velikou a byl taky plný úsměvu a byl hrozně příjemný. Takže já na to rád vzpomínám. Koupil jsem mu jogurt Florian a měl velkou radost. A právě herec Jiří Zapletal je v nové inscenaci Bílý jelen obsazen do role prvního muže. Pani je konec. A to neříkej, Miláš. Rachel, to znamená, že... No ne? No, že mu na tobě záleží. Pierre! No co je? On s tou holkou spal několik měsíců. No, slyšel jsem. Musím říct, že mně se to dělá hrozně dobře. On je hrozně... Pro herce je hrozně atraktivní, jakoby, jak píše a jak staví ty dialogy. Královéhradecké Klicperovo divadlo už hraje svoji 138. sezónu, ve které soubor čeká celkem 6 premiér.